Sì, ok. Sì, sì. Bylo auto na ničem, ty vole. Thank you.
můžou zlevňovat, a je to dobře. Špatně je, špatně na inflaci je to, když skutečně by se odkládá. Ta inflace je tak, že prostě všichni odkládají běžnou spotřebu a především je špatná mobilní vaší deflace, je deflace třeba cen nafty. Můžeme si to představit na nemovitostech, kde vlastně se ten dlužník nebo ten majitel si vezme hypotéku, zadluží se, já nevím, na 5 milionů, myslí si, že nemovitost za těch 5 milionů prodá, ale ta jící naklesne třeba na 4, neprodáš za těch 5, to znamená, že prostě potom je ve smrtící obětí ten dlužník. No, všichni, ne? To je to, co bylo tak strašné na těch 2030. Často se mluví o tom, že současná krize může být pozitivním východiskem třeba právě pro efektivnější přenastavení českého hospodářství. Vidíte v tom také naději? Já vidím naději například v tom, že společně si myslím, že jsme strašně zaostávali ve věcech, jako je například home office nebo prostě ty pružné flexibilní formy práce, ale ukázalo se ve smyslu, že to jde. A myslím si, že tohle, já nejsem feministka, ale já si myslím, že by to mohlo pomoci ženám, protože prostě tady ty matky zůstávají tak strašně nadměrně dlouhou dobu doma, přicházejí prostě o ten svůj pracovní kapitál. A často je na vině to, že vlastně oni, když by chtěli nabrat na částečný úvazek, tak za ně dostanou málo peněz a je výhodnější pro ně zůstat doma. Ale teď, když by třeba mohli na ten úvazek plný a třeba dva dny dělat home office, tak to by se mohlo zvýšit. To byla Eva Zamrazilová, předsedkyně Národní rozpočtové rady. Děkuji vám, nashledanou. Děkuji moc, nashledanou. 17:30. Pražský magistrát nemusí kvůli nákaze náměstka primátora Petra Hlubučka ze Spojených sil koronavirus přijímat žádná další opatření. Všechny hygieniky, provedené testy u těch, kteří se s Hlubučkem začátkem týdne setkali, vyšly negativně. Politici i pracovníci magistrátu zůstávají v izolaci. Účastníci dubnové schůzky poradního týmu prezidenta v Lánech se žádného přestupku nedopustili, a to přesto, že během jednání měli sundané roušky a nedodržovali rozestupy. Informovala o tom středočeská krajská hygienická stanice. Podle hygieniků přestupek nespáchali, protože část vyhlášených opatření později zrušil soud. Lídři členských zemí Evropské unie se jednomyslně shodli na dalším půlročním prodloužení ekonomických sankcí proti Rusku. Oznámil to předseda Evropské rady Charles Michel, poté co spolu premiéři nebo prezidenti 27. jednali 4 hodiny prostřednictvím videokonference. Podle Evropské unie Rusko nadále nedodržuje mírové dohody s Minskem. Dvě pražské restaurace obhájily Michelinskou hvězdu, stejně jako minulý rok ji získali Degustation Poem Bourgeois a Field. Do prestižního průvodce bohemských restauračních zařízení se dostalo celkem 752 restaurací. Jsou mezi nimi další 4 pražské podniky, které hvězdu nezískaly, ale průvodce je zařadil do výběru dobrá kvalita za dobrou cenu. Další závod seriálu Mistrovství světa na plochté dráze je kvůli pandemii koronaviru zrušený. Promotér šampionátu dnes oficiálně potvrdil, že polská Grand Prix se 8. srpna ve Varšavě nepojede. Aktuálně první akcí seriálu je tak druhá polská Grand Prix, která by se měla konat 1. srpna ve Bratislavě. Známe lepší cestu. Kolaps na D1 u Mirošovic a kolona také u Brna. Na dálnici D1 je neměná situace v místě opravu Mirošovic. Omezení na 25. kilometru tady stále uklízí dálnici po nehodě a provoz je výrazně omezen v obou směrech. Směrem na Brno se na D1 stojí už odchodová ze 2. kilometru a celková kolona má přes 20 kilometrů. Směrem na Prahu je fronta od exitu Sázava z kilometru 34. Stále platí naše doporučení se D1 na Benešovsku vyhnout. Na dálnici D1 je stále silný provoz také okolo Brna směrem z Prahy do Vyškova. V kolonách se stále popojíždí od Popůvek z kilometru 182 až za Brno ke sjezdu na Rohlenku. Opatrně na dálnici D5 z Plzně směrem na Rozvadov za exitem Stříbro stojí nepojízdné vozidlo. Auto stojí v pravém pruhu, ve stoupání na 15. kilometru, kde nákladňáci tam na poslední chvíli vypočil. Komplikace jsou na 27. z Plzně do Klatov, na příjezdu do Přeštic je nehoda, kolona tady má asi 2 kilometry. Další zelená vlna nejpozději za půl hodiny. 800.
553. Pomozte nám najít lepší cestu. Bezpečnou jízdu vám přeje Auto ESA. První český certifikovaný prodejce ojetých vozů s 5000 prověřenými vozy. Auto ESA. Sponzor programu. Zítra bude zataženo až oblačno, na většině území déšť nebo přehánky, na severovýchodě místy i vydatné srážky a dál se můžou zvedat hladiny řek. K večeru na západě Čech ustávání srážek, teploty 17 až 21 stupňů při trvalých srážkách. Tolik zprávy. A dál pokračuje odpolední radiožurnál s Michálem van Erne. Víc informací najdete na zpravodajském serveru iRozhlas.cz a k umocnění víkendové pohody navzdory všemu, co vás třeba teď trápí, koupí Kejlet a nebo Leny. Takový je náš hudební plán. Právě teď s Davidem Kolerem. Radiožurnál. Každý den s vámi. Mám v hlavě naše dny, kdy jsem s tebou hrával. Nebezpečný hry, cikánské lásky, horký krvenář.